Dámy a pánové, před chvíličkou se stala ta nejdivnější věc na světě. Z této Crown Česky mi padla legenda. Graveyard. Je to strašně divný. A jsem za to moc rád, že má Graveyarda. Spadla mi z Crown Česky a dáme si s ním jeden boj. S Graveyardem jsem ještě nehrál. OK, tak mám po tauře, nedá se nic dělat. Ale já mám našeho graveyarda. A hezky ho sem dáme. A jděte. Jděte. Do nich. Jen do nich. Sundejte to tauru. Rychle. Pak vám ukážu můj deck po hře. Doufám, že tuhle hru vyhraju. Vypadá to, že ne. No, ne, že ne, určitě, ale aspoň taura. Hrám teď Crown Česku a já nevím, jak to tady uděláme. Já nemůžu, vůbec nevím. Těžký to teď. Jo. Hlavně... Oh! OK. Doufám, že vidíte to stejný, co já. A už mám jenom pár. No a... Vypadá to zatím dobře. Ne. Rychle... Vyčkávat budeme muset jenom. Nemáme co na práci, musíme vyčkávat. Vyčkávej. Ať se ti to rychle splní. Ne. Tak vidíte, já jsem s Graveyardem dneska hrál poprvý, protože mi před chvíli padnul. Nedá se nic dělat, prohrál jsem. A teď vám na oplátku ukážu můj deck. Takže 1570 pohárku, hrajeme Crown Česku. Já jsem před můj bratr mi řekl, že bude začínat až za hodinu, teda za den, přitom už začala dávno a já mám jenom 15 a zatím z nás má 33. Minulé jsem měl 600 a zase natočím. A tohle byla moje první legenda a tohle je můj deck. Eros, Wizard na 4, Eros na 7, Skeletoni na 1, Vička na 2, Baby Dragon na 2, Princel na 2, Graveyard na 1 a Minion Horda na 6. A pak tady mám pár chaboutských věcí. A když se tak koukám, proč vlastně si tohle nevylepšit? Tak jo. Takže já se s váma loučím. Mějte se krásně a zase u dalšího Clash Royale.